Dnes mám pro vás 7 neobvyklých typů, které zaručeně zlepší vaši fotografii. Tak pojďte se mnou. Přeji vám krásný den, dneska se nacházíme na Malacovské skalce. Rozhodl jsem si, že si udělám dneska takový krátký výlet a že spojím příjemné s užitečným, zkusím udělat nějaké fotky, ale u toho vám budu chtít říct 7 základních typů, které opravdu zlepší vaši fotografii, vyvarovat se některých chyb, které začátečníci dělají. Fotografie je totiž o tom, abychom se neustále zlepšovali a těchto 7 typů vám tomu napomůže. První tip, který vám dám, dávejte si pozor na rušivé elementy. Jedno takové americké čerčení, fill the frame with what you like, což znamená zaplň rám tím, co máš rád. Takže se musíme snažit do toho, do té fotografie dostat jenom to, co se nám tam líbí a co tam patří. Teď, když se třeba podíváte nade mne, za mnou, tak mám tady velký bílý flek. Ona to, je to způsobené tím, že je tady moc velký dynamický rozsah mezi oblohou a tady tím lesem, s tím, že ta obloha je úplně modrá, ale ten fotoaparát se nedokáže přizpůsobit k tomu, aby ta obloha byla modrá a zároveň, aby tady ten les byl světlý. Takže on prostě buď přepálí tu oblohu, anebo hodně stmaví tady to místo. Takže jednoduchší, co je, tak prostě tu oblohu úplně odstranit, aby tam žádná nebyla a mít jenom ten les. Za další, často se nám stává, že třeba přijdeme domů s fotografií, kde jsme objevili úplně nádherný výhled, nebo máme tady úplně super subjekt, jako třeba tady ta skalka na Malacové, a udláme, cvakneme fotku, jsme šťastní, přijdeme dom, dáme to do počítače a fotka se nám nelíbí, protože na zemi jsou odpadky, tam něco trčí špatného, je tam nějaké světlo, které tam vůbec nepatří, jsou tam takové ty bodové kontrasty, které jsou hnusné a tak dále. Tomu se musíme vyvarovat, na to se musíme dávat pozor. Nejlépe je dobré si předtím, než zmáčkneme fotku, uklidit po sobě, ty odpadky prostě dát nějak bokem, klacky, které tam nepatří, které taky hodíme bokem. Prostě musíme si vyčistit tu scénu, musíme se podívat na tu fotku tak, aby se nám líbila i v tom počítači. Takže dávejte si pozor na to, abyste tam do té fotografie nezahrnovali žádné rušivé elementy. Ne všechno se dá odstranit ve Photoshopu. Další tip, který vám dám, tak zaměřujte se spíše na fotografii, než na to, jestli si pořídit nějakou lepší techniku. Protože první je důležité umět vyfotit fotku třeba mobilem nebo kompaktem a pak teprve, až jsme v tom velice dobří, tak potom si koupit nějakou zrcadlovku, bezzrcadlovku, a abychom ty fotky měli kvalitnější a mohli s nimi potom dále nakládat. Není potřeba si kupovat ty nejlepší fotoaparáty, zrcadlovky, bezzrcadlovky, full framey a tak dál, pokud té fotografii úplně perfektně nerozumíme. Moje známá si třeba koupila zrcadlovku, aby měla pěkné fotky svých dětí, ale jak to se stalo, fotí to na plnou automatiku a fotí to z úrovně očí, takže jak si myslíte, že ty fotky dopadají? Jsou úplně o ničem, takže je důležitější se spíše první zaměřit na tu fotku, abychom ty fotky měli kompozičně správně, aby to světlo bylo perfektní, aby jsme si vybrali ten super subjekt a potom se teprve můžeme zaměřit na tu techniku. Proto vám doporučuji, vemte si mobil, jděte na výlet, vemte si pouze mobil, přepněte si ten mobil na manuální režim a snažte se přijít s těmi nádhernými fotkami v tom mobilu. To, že to potom nebude mít takové rozlišení, abyste to dali na billboard nebo podobně, to je úplně šumák. Naučíme se první to, že budeme první dělat pěkné fotky mobilním telefonem.
a až nám to půjde, až to bude vypadat dobře, až i tím mobilem můžeme použít hloubku ostrosti a tak dál, až to budeme dobře umět používat, tak potom si kupujeme tady ty drahé fotoaparáty a dělejme ty fotky kvalitnější. Oni ty zrcadlovky, bez zrcadlovky mají strašně moc funkcí, strašně moc tlačítek a je nutné to všechno pochopit. Ale není potřeba hned na začátku, když té fotografii ještě pořádně nerozumíme, tak si to kupovat a začít se tím zahlcovat. Místo toho, aby jsme fakt brouzdali na internetu, na e-shopech, tak radši choďme do přírody, vezměme si ten mobil a začněme první zjišťovat, jak vlastně ten mobil funguje při pořizování fotografií a zkusme udělat ty nádherné fotografie prvním mobilem. Přestaňme ignorovat světlo. Světlo je významnou složkou úspěšné fotografie. Společně s dominantním subjektem, s perfektní kompozicí a s vytříbenou technikou dosáhneme úplně úžasné fotografie. Setkávám se s lidmi, kteří úplně nedocenují význam světla, které nám pomáhá při fotografování. Světlo nám pomáhá v různých fázích. Například dokáže vytáhnout důležité subjekty od pozadí, jako třeba mám tady ten balvan, na který když zasvítí sluníčko, tak bude dominantnější než ten balvan, tady ta skála vzadu. Takže nám sluníčko pomáhá vytvářet určité tvary. Když se podíváme třeba na tady ten kámen, který mám tady vpravo, tak tady mám z boku na to svítí sluníčko a tady se sluníčko na tuto stranu nedostává, takže je ve stínu. Takže nám to dělá různé takové trojúhelníky, které jsou zajímavé v té fotografii a vždycky jsou zajímavé i pro to oko diváka. Takže ono nám to pomáhá v tom, že z 2D fotografie nám udělá 3D fotografie. Potom, jak tady jsou zajímavé potom, tady máme třeba nějakou spáru, které můžeme využít jako linie. A když nám zasvítí sluníčko z toho boku, tak zase se tady udělají různé stíny, které potom nám vytváří vlastně zdůrazní tu linii, která je ve světle, ale jsou tam určité ty stíny, které jdou vedle té linie, takže nám tu linii ještě víc zvýrazní. Přestaňme se vymlouvat na počasí. Chodíme ven i v nepříznivých podmínkách. Můžeme být velice překvapeni. Například minulý týden jsme se s bratry domluvili, že půjdeme opět fotit o víkendu a když jsme ráno vstali, tak brutálně pršelo. Jak jsme si psali, jestli vůbec půjdeme nebo ne a pak jsme se rozhodli, že nakonec jo. A byly to úplně úžasné podmínky. Jeli jsme do Strání a takové mlhy, takové krásné scenérie, pak nám vysvítlo i sluníčko, tak to byly úplně úžasné podmínky. Ať už je větrno, ať už spadá sníh, nebo prší, nebo je modrá obloha a podobně, tak vždycky se dá něco fotit a vždycky jsou tyto podmínky dobré na jiný druh focení. Například, když je modrá obloha, jako je dneska, tak jděte někde na pole, kde je obilí a je to nádherný kontrast mezi oranžovou a modrou oblohou. A pokud tam najdete ještě někde nějaký pěkný strom, tak jsou to úplně nádherné minimalistické fotky. Potom, když i prší, tak můžeme využít toho, že je mokrý povrch, jsou velké kaluže, takže to můžeme využít na focení architektury, protože využíváme ten odraz na té zemi a máme krásné fotografie zrcadlení. Pokud je větrno, tak jděte fotit nějaké velké vodní nádrže, nějaké velké jezera, protože jak fouká, tak tam se dělají zajímavé vlny a i tohle může být perfektní fotka. No a pak mi ještě zbývá, že když je úplně zataženo a ta obloha je úplně bílá, tak to je nejlepší čas jít fotit do lesa nebo jít fotit vodopády nebo nějaké řeky, kde jsou zajímavé kaskády. Takže nebojíme se chodit ven i za nepříznivého počasí a určitě nebudete toho litovat, že přijdete se špatnýma fotkama. A když jo, nebo nepřijdete s žádnýma, tak to vůbec nevadí. Já toho nikdy nelituju, když jdu ven a nepřijdu s ničím, protože minimálně jsem došel na to místo a udělal jsem si zajímavý scouting toho místa, abych tam přišel za lepších podmínek, abych potom ty fotky měl perfektní. Takže nebojme se vyrážet za nepříznivého počasí.
Určitě neodcházíte z dané lokality hned po první fotce. Samozřejmě máme načtenou tu lokalitu, přijdeme tam, je tam zajímavá fotografie, kterou dělají ostatní, takže uděláme tu obvyklou fotku, pro mě třeba startovací fotografii, a potom nikam neodcházíte. Můžete odložit fotoaparát, můžete si vzít svačinu, můžete si vypít kafe, čaj, třeba tady upéct buřty, a snažte se v té lokalitě zůstat ještě nějakou chvíli. Snažte se tu lokalitu číst, protože jsou tam nějaké zákoutí, které prostě na první pohled nevidíme a které můžou být zajímavé. To světlo taky trošku se v tom čase mění, takže může odkrýt různé zajímavé subjekty, které prostě bez toho světla třeba zajímavé nejsou. Takže zůstaňme na tom místě, nikam neodcházíme, můžeme tady trávit klidně celý den, nikam nespěcháme. A snažíme se v té krajině nebo v tom té lokalitu číst ty zajímavé části. A můžu vám zaručit, že určitě s nějakou zajímavou fotkou potom ještě dál přijdete. A nemusí být jedna, může jí být 10. Takže určitě neodcházejme po té první fotografii. Přestaňme obviňovat fotoaparát za naše chyby. Často se nám stává, že přijdeme z focení domů, jsme z toho úplně nadšení, protože si myslíme, že máme perfektní fotografie, a pak když přijdeme domů, dáme to do počítače, tak se podíváme a zhrozíme, že ty fotky jsou neostré, nebo že tam máme obrovské přepaly, že to je podexponované a tak dál. Musíme si potom podívat na to nastavení, které jsme použili, a zjistit, kde jsme asi udělali pravděpodobně chybu. Často se stává, že necháváme korekci expozice nebo nastavený ISO z minulého focení, takže díky tomu ty fotky jsou podexponované nebo jsou přeexponované. Máme tam vysoký šum a tak dále. Pokud například je vina nějak v tom, že je vysoký dynamický rozsah, tak musíme potom, až přijdeme dál fotit, tak zkusit expoziční bracketing nebo si pořídit nějaké dobré přechodové filtry a tak dál. Potom, pokud máme problém s ostřením a nejsme si úplně jistí, že ta fotka bude dostatečně ostrá od popředí po pozadí, tak šáhneme po focus stackingu. My fotíme na manuální režim nebo na prioritu clony nebo na prioritu času. Máme tam kreativní režimy, takže my jsme zodpovědní za to, jak nastavujeme ten foťák. A žádný foťák tím, že budu mít full frame nebo podobně, tak mi nezaručí to, že ta ostrost nebo že ta fotka bude lepší, když budu mít stejné nastavení jako u tohoto fotoaparátu. Takže přestaňme obviňovat fotoaparát a začněme přemýšlet nad tím, kde jsme udělali chyby, a snažíme se je potom příště vyvarovat. A poslední tip, který pro vás mám: věnujte se editaci fotografií. Editace fotografií je velice důležitou součástí každé kvalitní fotky. U naši předkové, kteří fotili na kinofilm, tak trávili hodně času v temných komorách, aby vytáhli z té fotky to nejlepší, aby to vyšperkovali, aby ta fotka byla zajímavá. Tak i v době, kdy máme digitální fotografii, tak se musíme tomu věnovat. Ve Photoshopu, Lightroomu, Zoner Fotostudiu, Gimpu a dalších softwarech, které jsou zajímavé, protože my tam do té fotky musíme dostat minimálně kontrast. Musíme tomu dát barvy a určitě ty fotky musíme doostřit. Tohle jsou základní věci, které musíme udělat u každé fotografie. Pokud vás to nebaví, tu fotografii editovat, tak doporučuji, Zoner Fotostudio má určité presety, které poskytuje úplně zdarma, a přichází každým rokem s novými presety. Možná si tam najdete ten svůj, který vám bude vyhovovat, a určitě to použijte, protože ta fotka se mnohem zlepší, než když vytáhneme tu fotku z fotoaparátu. Takže ať fotíme do JPEGu nebo do RAVu, určitě každá fotka potřebuje editaci.
Tohle bylo 7 tipů, které mě pomohly, a když pomohly mě, tak určitě pomůžou i vám. Snažil jsem se přijít s chybami, kterými jsem si prošel já, na které jsem musel odbourat. A já doufám, že tady to video pro vás bylo inspirativní, že pro vás bylo poučné. Ale pro dnešek už se s vámi budu loučit. Mějte se moc pěkně. Čau.